Ahoj Veru, my jsme si pro tebe z prvňáky připravili krátké představení a tento týden probíráme písmenko M a máme dokonce i Halloween. Já jsem Stella a mám mrkev. Já jsem Simon a mám masku. Já jsem Štěpán a mám pavouka. Já jsem Beník a mám píšťalku. Já jsem Jelenka a mám jeden, který umí stojko ještě hrdu. Já jsem Nina a já mám... A já jsem Lucka a umím stojku. Ahoj, já jsem Market a začínám na písmenko M. Ahoj, já jsem Eliška a tuhle masku jsem se vyrobila včera ve škole. Ahoj, já jsem Elenka a tenhle mlýnek vyráběla moje maminka. A tady mám motýlka, malovací kámen a masku z Itálie. A čelenku na Halloween. Já jsem Haruška a moje jméno začíná na M. Ahoj, já jsem Jachim, já fandím Kometě, je to super tým, fandí se tam Kometa Brno, ahoj. Já jsem Maty a moje jméno začíná na M. A já jsem převlečený za úplně. Ahoj, já jsem Jindra a mám pošáka tady to dýka. Ahoj, já jsem Adam a mám halloweenské velké kolo. Ahoj, jsem Jonáš a moje máma pracuje ve škole jako paní učitelka. Ahoj, já jsem Šimon a jsem v obleku čaroděje. A já jsem pan učitel Břeťa a přejeme ti, ať se máš krásně.